dobrý den. Nadační fond Slza zvířat podporuje útulky trochu jinak. V miniseriálu poradí Magdalena Žohová, jakých chyb se vyvarovat při chovu a jak zajistit spokojený život papouškům kakarikům. Ve druhé reportáži vás seznámíme s činností Spolku na ochranu zvířat Litoměřicko, který cílí především na podporu venkovních koček. A za nabídkou koček bezdomova se vypravíme do teplického útulku Fousek. Nadační fond Slza zvířat vznikl na základě toho, že jsme viděli, co všechno se kolem těch zvířat děje. Jo, chtěli jsme nějakým způsobem být přínosem a spoustu věcí změnit. Název Slza zvířat je můj nápad, protože jsem si říkal, že chceme slzu neštěstí, pláče a bolesti měnit na slzu radosti. Důvod, proč já jsem se aktivně zapojil do tohoto projektu, byl můj pejsek, kterýho samozřejmě jsme s přítelkyní milovali nelevše, ale byl dost nemocný. Viděli jsme, čím si prochází zvíře, když je nemocný. U nás tu péči mělo, bohužel jsou zvířátka, které tu péči nemají, a proto jsme se rozhodli právě podporovat takovýhle zvířátka, aby jsme jim dopřáli aspoň nějaký přijatelný život třeba v těch útulcích. Je třeba hrozně fajn, že i samostatní členové toho nadačního fondu se sami tady vzali do virtuální adopce pejsky, na který přispívají sami za sebe. Jo? A plus ten nadační fond pomáhá jako vlastně tým lidí několika útulkům, nejenom samozřejmě nám. V tuto chvíli spolupracujeme s 5 partnerskými útulky, který podporujeme finančně, materiálně a hlavně kupujeme jim věci, které oni sami si nemůžou pořídit. Třeba mobilní telefony, technologie, co se týká IT, všechno, co souvisí nějakým způsobem s jejich prací, a oni nemají možnost a šanci si to koupit z veřejné sbírky, kterou konají. Na to, jak krátkou dobu existují, tak našemu útulku pomohli hodně. Poprvé nám přivezli staliva, třikrát jsme od nich dostali krmení, dostali jsme od nich 2 telefony, peníze a potom hrneček, ten šel do dražby. Byl to vlastně jejich reklamní hrneček a vydražil se asi za 1200. S nadačním fondem spolupracujeme zhruba rok. Ta spolupráce se vyvinula postupně a je velice fajn jako mít za sebou takovýhle partnery, protože samozřejmě nám pomáhají hlavně materiálně. V případě, že prostě tady máme tolik pejsků, tak se nám samozřejmě hodí krmení. Jsou schopni nám pomoci i finančně, pokud je potřeba. No a v neposlední řadě třeba nás vybavili technikou, jako jsou telefony a takové věci drahé, které prostě si nemůžeme koupit, protože prvotní jsou pro nás samozřejmě ty psy. Že? My se snažíme zjišťovat aktuální potřeby těch jednotlivých útulků právě proto, aby oni mohli 100% fungovat jak v komunikaci, tak v propagaci na třeba sociálních sítích, která je dneska hodně důležitá, bez které se vlastně ty útulky neobejdou. Aby veřejnost vlastně věděla, v čem konkrétně jim může pomoct, co oni konkrétně potřebují, protože ta informovanost v tomhletom odvětví je malá. Lidi si myslí, že útulky potřebují jenom peníze, jenom krmení, ale není to tak. Za dobu, co působíme, což je přibližně rok a čtvrt, jsme podnikli už velkou spoustu akcí, na kterých vybíráme penízky pro naše partnerské útulky. Všechny tyhle peníze jdou přímo těm útulkům, ne ve formě financí, ale materiální pomoci, kdy útulky s nám napíšou, co aktuálně potřebují, my jim to nakoupíme a obratem jim to zasíláme. Jsou milí, děvčata jsou úžasný. Když my máme futulkový pejsky, takže jakmile tam přijedou, jo, tak je to mazlící kolona, že se mazlej s těma zvířatama, jak s koťatama, tak s pejskama, jsou opravdu úžasní. Takže nám to hodně pomáhá i vlastně po té psychické stránce, protože paní Jana je vlastně na všechno sama a ono potom, když vidíte, že už nejste až tak sama na všechno, tak je to takový veselější. Jo. Slza zvířat podniká dost velké a významné akce. Můžu zmínit akci v Nelauzevsi, kde jsme měli spoustu známých i neznámých účinkujících, například Nela Kajlová, Libor Šlenc, Natálka Grosová, Bolly Ladies, Duo Marlens, Kouzelník Hopsík, rokový sbor Melodika.
Pak byla vlastně ještě další nádherná akce, to byl narozeninový ples Tuze. Přesně tak, to jsme slavili první výročí. To bylo teprve. To bylo úžasný. Bylo to krásný. Mě oslovil Láďa Cimrman přes sociální sítě a pak jsme se nějak domluvili, protože jsem zjistila, co vlastně je nadační fond za zvířat. Dozvěděla jsem se, že pomáhají zvířatům, podporují útulky a vzhledem k tomu, že já chci pomáhat a mám strašně ráda zvířata, tak jsem se připojila. První vzpomínka na nadační fond, tak to bylo vlastně minulý leden 2019, kdy jsem se přidal k nadačnímu fondu a vlastně první akce byla v únoru. Dokonce si pamatuju, že to bylo 16. února. Bylo to v obchodním centru Central Chomutov a byli jsme tam s kouzelníkem Hopsíkem a vlastně měli jsme připravený takový asi 4-hodinový program odpolední. Přišlo tam spoustu malých dětí, kteří se tam bavili vlastně s kouzelníkem Hopsíkem, který je zapojoval do svého vystoupení. Všem se to moc líbilo a já jsem tam vlastně zpíval a celou akci jsem uváděl. My na svých akcích vlastně máme stánek, na kterých máme vlastně plachty, propagační materiály, máme tam své kasičky, u stánku máme hostesky, které vlastně chodí, vybírají do těch kasiček, máme na stánku vlastně svoji tombolu, ve které máme věci od našich sponzorů. Tím prodejem taky získáváme finanční prostředky pro útulky a také na svých akcích máme naše maskoty, Slzičku a Štěstíčko, kteří vlastně chodí většinou s těmi hosteskami a jsou součást vlastně nás, našeho nadačního fondu. Děti to mají strašně rádi. My se snažíme to dělat vesele, nesnažíme se jakkoliv citově vydírat kohokoliv, prostě snažíme se to dělat pozitivně, tak aby ty lidi z toho nebyli smutní, aby naopak prostě to bylo hezké, příjemné pro ty lidi. Myslím si teda, že jsem se stal patronem proto, že vlastně nadačnímu fondu jsem v začátcích hodně pomohl a už od vlastně skoro vzniku nadačního fondu jsem stojím vlastně věrně po boku nadačního fondu a snažil jsem se přidat hodně umělců, hodně známých osobností a společně za rok jsme vlastně teď ve velkém složení a přidávají se k nám každý den další umělci. A já bych rád tímto oslovil všechny umělce, kteří by měli čas a mohli by nám pomoci. Budeme moc rádi, když se k nám přidají a společně vybudujeme ještě silnější a větší nadační fond, než jsme teď.